A nazdár. Po dlouhé době se zase hlásím, ale nebudu hrát nic novýho. Zkusím si klasiku, sehnal jsem to prostě v HDčku, lepší grafika, 3Dčko, krásný světelný efekty. Dám se to na nejvyšší obtížnost a hurá do nich. A hraju to s myší, protože je to tam možný. To dá rád myší, tyhle ty hry se hrál každý na klávesnici, jo. Na myši, jako to bylo takový, nevím. Dřív to bylo prostě pro klávesnice, já to chci zkusit na myš, protože už za ty léta je člověk takhle naučený z těch Unrealů a takovýhle věcí. A hlavně je to takový rychlejší, svižnější, než na klávesnici. Jsem zjistil, že jsem strašně nemotornej a s tou myší to bude lepší. Možná stlumím trošku tu muziku. On se to stlumuje celý. No, nechám to asi takhle. Vystačit. Je ten soundtrack jako opravdu super. Jak to všecko funguje, všechno šlape. Grafika taky hezká. Tak pojď. Ani se to nekousne, prostě funguje to bez dustboxu. Hezky remasterovaný, sehnal jsem to někde ještě s Hexenem a s Doomem. Takže asi stočím všecko. Nevím, jestli to udělám jako ukázku, nebo jako gameplaye. Jak budete chtít, podle ohlasu. No a ty myši. Ono to bude i na tu největší obtížnost, myslím, easy, až na ty poslední bosse neuvidím. Jo, tady si seberu krystaly. No, mám za zádama, že jo? A jo. Nemají šanci. Ty světelné efekty, jak to blejská ta vantka, to je úplně super. Konečně se na tohle dostalo, na tyhle staré klasiky, že už je to opět skvěle hratelný. Takže si trošku zavzpomínám. Tak, super. Dnešní hry, já nevím, mě to prostě nebaví, nebere. Mám nejradši tyhle staré věci. Přišlo mi to i takový atmosféričtější a to hledání v těch levelech. Ty secrety a prostě nevím. Přišlo mi to lepší. A i ta grafika, jak je to prostě takový kreslený, nebo kreslený, no. Jo, a postavička může skákat, haha. To je tady taky super. A nějaký odzdi takhle poskakovat, to asi nepůjde. Jako v CS-ku. Dobrý. Ale všechny secrety, všechny temy, jedno jsem nezabil. Já ho tam slyšel, to ne, to Pejra. Dobrý, další level, The Dungeons. Tady hned rytíř. Au. Tak už je to zelený efekty, no nádhera. Jako jsem z toho opravdu doslova udělaný.
A ještě jak se skvěle ovládá, no to je... To je něco. Zase zaseklej. Kdyby to byl řek, že v roce 2014 budu pařit hry. A jak dlouho starý? Najdu to v infu. Každopádně hodně starý. 96? Typuju. Wow. 3. Čau. Ty vole. A další 3. Ahoj. Hele, mám 2 knížky. Tam prdnu knížku a do nich. Ty uviděj kolotoč. Ty vole. Jsou to blízká. Z toho oslepnu za chvíli. Trošku si rozsvítíme v chodbě. Dobrý. A past! Ty vole. No, jako dá se to skvěle, je na to nejvyšší obtížnost. Wow. Je krásný modrý orby. Žlutej klíč. Wow. Tadyhle ještě něco bylo někde. Jo. No teda mohl bych to hrát poslepu. No vás je. To jak ho řezal. Chudák netopír. Dobrý, cože to mám za klíč? Jo, tady se odevřelo tohle. Já! Bojicky, aby to nerozmáčklo. To. Tak, už mám dračí pařád. Klíč mám žlutej, jenom, jo. Tady jsou žlutý dveře. A do nich. Ne, tady ta zbraň mi přijde taková slabá, takový prostě jenom takový šťouchátko teda. Sice sype to pěkně, ale tu kuší už by byl dávno mrtvej tady ten. Super. Tady? Jo, vlastně to je lektvar, aha. To je na zdraví. Jo, bouchnou míčky. No tak. Ty vole, já to seru. To už je to lepší. Jo. A je tam má dobrou tu ultimátku, když mám knihu. Tak zase jo. Ty jo, šmejt. Jako s tím to fakt nejde ustřílet. To si nepamatuju, že by byla takhle špatná ta zbraň. Kuše vím, že to byl zabiják. To bylo jako super. Ale trošku. Jo. A mohl bych si to dát asi na nějaký tlačítko. Use. Počkejte, použít předmět. A jak je... To jako použít. Ečko. A jak je použít věc tady z toho inventáře. Fall down, fly up, fly down. Ty, to tady není? Já vím, že se to jako normálně defaultně dělá enterem. Jo, má to takovýhle control panel, kde vlastně se nastavuje grafika a všechno. Takže skvělý.
Ale tady jsou ještě taky... Jo, to je konzole, to není controls. Hm, tak nic, tak to uděláme po staru. Wow. Hehe. Bude trošku nepohodlný. Tam daleko ten enter. Jako můžu si teoreticky namakrovat než, no, ale... Dobrý, teď přejít přes tuhle žiravinu hnusnou. Ani mě ta nezranila, jak to, jak umí paňáček vyskákat. Skvělý, super poté. Dobrý, dveře. Tady to odpálím. Tak. Lepo rozkočím. Bude vřít, tady si dám lektvar. Wow. Wow. Ten mí napravo červenou. Jau, a druhá. Zelený klíč. Další kniha, pár orbů. Tady nepamatuju, že by bylo někdy vevnitř světlo. A teďkom, jak ty temy svítějí, tak je tam světla, to jo. Jo, teď se to tady, jo, odebře, aha. Tadyhle někde byla tajná místnost. Co pamatuju, ne? Jo, tady je. Můžu lítat. Ale tady se nedá vyskočit. Hm. Tady se lezlo tudy. Nechat se vyvíst tady touhle potvorou. Tak. A teď mám takový postřeh. Když to sjede tady, tak to sjede i tamhle. A tam jsou taky nahoře věci. Na to jsem přišel až... Nevím v kolika. Ale hrozně pozdě. Tak. Zelených dveří. Modrý klíč. Ten se dá sebrat, aniž by se to odevřelo. Ale pak ono se to musí nějak odevřít. Nebo nemusí. No ono je tady potom tmá, no. Už je to takový... hnusný. Tady, něco na pozbírání. Příšera. Jo, tohle je ta místnost. To je chodba. A to vede tam nějak, jak jsem hrabal po těch zdech. Tak jsem myslel, že tam je někde ten secret. Tadyhle. No, jasný. To je ono. Počkat, to bylo v zelených dveřích na začátku, to jsem mohl možná projít na druhou stranu, tam kde jsem byl, a ne, kecám, ve žlutých, do prdele, já jsem zmatený. Ve žlutých, sakra, teď to říkám, a to je ono, tadyhle, a lup ho. No to se udělá. Jo, až tam budou ty kapucíni hrozný, tak to bude o něčem jiném. Ale všechny secrety, jo? Ani nevím. Abych to opravdu mohl hrát asi poslepu. Jo, tohle je horší, tenhle level už si nepamatuju a ten jsem neměl hrozně rád.
je vlastně na konci ten boss, ta hlava, že jo? Hele, jak si sem to normálně dostával, když neuměl skákat od někud z vrchu, ne? Nebo uměl skákat? Já myslím, že v Heretiku neskákal. Kacíř neuměl skákat. Jo, ale tady se to ochcat nedá. Dá? Dá, to něco otvírá. Možná jsem přeskočil průběh hry. Snad jsem to nebugnul. Na to mám talent. Ale kdo jsem tam vzal? No nic, jdu dolů. Jo, tadyhle jsou ty plošiny. Tady vím, že byly i morbidní pasti docela. Tam byla řežba. Jo, tady jsou zelený dveře, to si musím pamatovat. Tadyhle se to odevře, jak vezmu ten potion. Nebo v rytíři? Ne. Mrtě netopír. Jo, aha. Jsem si pěkně nasral, tyjo. Jsem chtěl schovat. Slyším rytíře. To budou tady. Jak to seberu, tak vylezu, určitě. Ne, tamhle jsou. Wow. Wow, wow, wow. Nic, kniha. A jde se na věc. Jo, ještě škoda, že se zbraně nedají přehazovat kolečkem. Ale to asi taky půjde nastavit. Ale ještě jsem to neskoumal. Takže mám žlutý klíč. Já to věděl, tady jsou další ty. Tady je nějaký secret v secretu? Ne. No, on to má i timeout, odpočítává takhle zvukově. Jo, ty jsou tady. Tak. Seřezej ho. Dej mu! Jo. Nevím, proč je nemají rádi, co? Jo, tady je ta věž. Tu jedinou jsem měl rád. To je prstínek na nesmrtelnost. Co otvíralo tohle? Aha. Tady odsaď to poměšili. Jo, vajíčko. Můžem proměnit někoho v slepici. Skvělý. O, kam jsem to chtěl? Jo, do věže. No, věž, nějaký přístavek, ale já jsem měl, když jsem malý, měl jsem větší fantazii, no, takže jsem tam viděl ohromnou věž a úplně, oh. To bylo super. Au, jednou mě to vzalo, ty. Ne, červená. Headshot. Dobrý. Rukavice mám. Tohle něco? Co to dělá? Co to dělalo? Co by to mělo dělat? Jo, takhle. Jo, takhle. A jo, to jsem se dostal tady ven. Jak to tam šili skrz to okno? Jo, no, tak to je hustý.
Jo, jenže oni sem dolítnou jenom červený, on fouká vítr. Je, to mají blbý. Jau, a tu červenou zrovna schytám. Pojď, pojď. Vrátí se ti. Nemůže se třeba sejmout? Ale kašlu na ně asi ne. Jo, a ten klíč nemám. Byl tam, že jo? Fuj, to je vítr. Tady skočím a už letím dozadu. No. To by mě mohlo docela... To je rychlost. Dobrý. Jenže kde to, co bude? To ale co ty tu? Kniha. Nebo uměl skákat? Já si teď nepamatuju, protože tohle vypadá, jako by uměl skákat. Hej, šípy. Co tu ještě mám? Tohle orb. Druhý orb. Tohle už jelo dolů. Tohle už jsem zmáčknul. Že vás tady ale je. Potřebuju zelený klíč. A ten byl. You need key to open the door. Jenže já už si nepamatuju, kde byl ten klíč. Musí být někde tady, ne? Jo, takhle se člověk mohl dostat pro tu zbraň. Tohle je druhá část. On byl v té věži, nebo tomu, čemu já říkám věž. Určitě. Jsem to ne... Jo, tadyhle. Já jsem jít tam vlastně ani nevlez, já jsem šel hned dozadu. To je ono. Tak to jsem pěkně, to. Dobrý. No jo, už je to dávno, no. Se to muselo stihnout. Tak jo. Tak snad se vám to líbilo. Budu asi točit dál. A tak tohle prohlašuji za první díl. Tak zase příště. Čau.